Na pražském Smíchově vyrůstá unikátní stavba Dům z odpadu. Projekt je inspirován domy z odpadu slavného amerického architekta Michaela Reynoldse. Dům z pneumatik, plechovek a lahví by měl být hotový do letošní zimy. Na místě je kolegyně Lada Kolovratová. Lado, hezké dopoledne. Co je cílem projektu? Dobré dopoledne. Tak cílem tohoto projektu je dokázat lidem, že i v širším centru Prahy se dá bydlet soběstačně, levně a hlavně nezávisle na velkých dodavatelích elektřiny, vody a tepla. Více už s jedním z iniciátorů této stavby, Hinkem Opoleckým. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne. My zatím vidíme takovou opravdu hrubou stavbu, dá se říct základy, ale diváky bude určitě zajímat, jak takový dům z odpadu bude vypadat, až bude hotový. Je to tak, momentálně takové pneumatikové monstrum, ale ve finále ty pneumatiky budou skovaný tou dílovou omítkou, takže budou skovaný zároveň dokončem stěny, na který dáme zelenou střechu, takže tam bude tráva nahoře a to čelo, který vidíme přímo za mnou, tak tam bude skleník. Bude to vypadat asi tak jako tento obrázek, tato stavba na tom obrázku. Tady už to vypadá teda úplně jinak. Tato stavba je vyfocená kde konkrétně? Konkrétně to je Novém Mexiku, kde působí Michael Reynolds, staví takovýhle domy, ale hlavně i větší domy, rodinný domy, které jsou úplně soběstačný, skleník, který je jako čistění na vodu a zároveň tam plodí rostliny, takže spojení té přírody a prostor na živobytí. Ano, my jsme řekli, že základním stavebním materiálem jsou tedy pneumatiky, plechovky, lahve a tak dále. Kolik jich celkem potřebujete? Takže na ten náš malý domek tam máme 350 pneumatik, jinak na ty větší domky 800 až 1200 podle toho stylu. Potom věnce se dělají z plechovek, na tom našem bude mít 2000, jinak ty větší domy to jsou třeba 5000 částky. Potom se dělají příčky ze skleněných lahví a to bude mít několik stovek podle toho, kolik je příček. Řekli jsme také, že tento dům bude nezávislý na dodavatelích elektřiny, vody a tepla, čili jak nahradíte právě tady tyto zdroje, jak to bude všechno fungovat? Takže s tou elektřinou to je fotovoltaika a zároveň to budeme kombinovat s dynasférou, což je větrník po vertikální ose. Tady fouká mnohem víc, než svítí slunce, takže i v noci, aby člověk měl elektřinu. S tou vodou v Čechách jsou super studny, na pouštích mají sběr dešťové vody a potom kvalitní filtry. A zároveň se ta voda čistí uvnitř, používá na 4krát. Nejdřív se přefiltruje ta voda z umyvadla, z dřezů a pak se ještě používá na splachování. Abychom si to představili, jak bude ten dům vypadat vevnitř. To bude několik pokojů, nebo to bude jeden pokoj, součástí toho bude skleník. Popište nám to trochu více. Jasně, takže u nás bude skleník, který bude asi 4 metry na 2 metry, a ten bude spojený francouzskýma dveřma s tím vnitřním prostorem, ten bude malý, ten prostor uvnitř má asi 4x3 metry, to bude spíš prostor na setkávání, jenom lavička tam bude po celém obvodu, která bude zahřívaná kompostovým ohříváním, na jedné straně bude dřez, pod ním filtry a na té druhé straně koupelna, záchod, sprchový kout a umyvadlo a tady u nás za mnou bude zádveří, aby na přezutí. Kolik si to celkem vyžádá peněz? Jaké to budou náklady? A je to pro nás otázka, je to první dům, který takhle stavíme. Máme hrubý rozpočet na hrubou stavbu na 200 000, ale je to otázka, protože je to pro nás poprvé, hodně věcí kupujeme, izolace, střechu, dřevo budeme kupovat, takže nějaké věci dostáváme zadarmo, odpad tam je zadarmo, ale je to otázka, takže máme 200 000 hrubý rozpočet na hrubou stavbu a do těch systémů, fotovoltaika, filtry, dalších třeba 200 000, ale je to hrubý odhad. Tak a ve vysílání už je s námi další iniciátorka této stavby, Ilona Podlahová. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Jak vás to vůbec napadlo stavět takovýto dům? Tak nás to vlastně napadlo, protože se nám strašně zalíbil koncept Michaela Reynoldse těchto staveb a chtěli jsme mít i takovýto dům v České republice a zároveň chceme vlastně tu stavbu přizpůsobit lokálním podmínkám, které tu jsou, to znamená bojovat různě s vlhkostí a tak, aby ten systém byl tady funkční. Tak a důležitá otázka, komu a čemu bude tento dům nakonec sloužit? Tento dům bude sloužit jako vzdělávací centrum soběstačného bydlení. To znamená, chceme, aby lidé se mohli přijít podívat, že vlastně v takových domech se dá bydlet, dá se v nich bydlet i pohodlně a vlastně, aby se mohli podívat i na ty systémy, které tady budou, o kterých mluvil kolega. My jsme si řekli, že tento dům je v určité fázi. Možná byste nám to mohla ještě malinko blíže popsat. Ano, dům je ve fázi, že máme hotovou stěnu z pneumatik, máme hotovou izolaci,
která vlastně slouží jako boj proti vlhkosti a momentálně pracujeme na kompostovacím vytápění a dále potom budeme vlastně stavět konstrukci dřevěnou a dále skleník a střechu. Kolik lidí se na této stavbě podílí a kdo to je? To jsou nadšenci, dobrovolníci nebo vaši kamarádi? Tak nadšenci jsme všichni. Takové to silné jádro čítá kolem 12 lidí s tím, že další dobrovolníci, kteří sem chodí vlastně pomáhat přímo sem anebo pomáhají i jiným způsobem, tak čítá až tak 30 až 40 lidí. Jak jste přišli právě na tady toto místo? Připomínám, že jsme v zahrádkářské kolonii na Smíchově. Tak toto místo vlastně nejpříhodnější, no se zdálo nejpříhodnější tady v Praze. Vlastně jak z hlediska té stavby, protože pro tu stavbu je důležité mít jižní svah, což je tady splněno. A vlastně i z důvodu dobré lokality, vlastně dostupnosti, protože se nacházíme v blízkosti centra, to znamená v blízkosti dopravních uzlů. Takže jsem dobrý přístup. Tak já vám děkuji za rozhovor. Pokud se diváci budou chtít přijít na tento dům podívat, pak mohou dnes od 10 až do 19 hodin, protože tady probíhá den otevřených dveří. No a podrobnější informace najdou na webových stránkách zeměloď.cz. Zeměloďka protože takto se tento dům jmenuje. Teď už vracíme slovo zpět na Kavčí hory.